Přemýšlíš nad trekováním v Himalajích a ptáš se, co si vzít s sebou? My jsme se ptali také, ale teď po 2 měsících trekování v Himalajích už přesně víme, co vzít s sebou a co naopak nechat doma. Každý kilogram na zádech se při treku totiž počítá, tak se pojď nechat inspirovat. Tak ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska jsme se rozhodli vám ukázat celou naši výbavu, kterou jsme měli tady v Himalajích. Šli jsme dohromady 3 treky a na každý z nich využijete vlastně prakticky to stejný. Takže my vlastně budeme posílat ty věci do Česka a tak jsme se rozhodli to udělat právě tady, tak je to prostředí takový nějaký, ale to nám určitě odpustíte. Každopádně, než začneme, tak nám dejte like a odebírejte náš profil, protože tady pak budou další videa z našich cest, tak ať o nic nepřijdete. Tak začneme asi úplně tou nejzákladnější výbavou. Náš asi batoh, to je takový to nejzajímavější a nejlepší, co jsme na tomhle treku mohli udělat. Koupit si nebo pořídit si ten batoh, který je ultra lehký, má 900 gramů a je skvělý, že vy do něj nacpete fakt hodně věcí. A buď to si můžete takhle zmenšit, že je maličký, anebo úplně největší, může být až takhle. A má spoustu bočních kapes, takže je fakt hodně praktický. Můžete si na něj ještě pořídit tyhle praporky, což jsou hrozně roztomilý. No ale podívejte, má spoustu těch kapes, takže když pak třeba máte u sebe telefon, potřebujete ho rychle zandat nebo vyndat, tak tady je spoustu bočních kapes na všechny důležité věci. Takže to je must have za nás produkt, protože to nám ušetřilo spoustu gramů na zádech. No z těch ultralehkých věcí pak tady máme dál spacáky. Ty spacáky jsou z husího peří, takže nám v nich nebyla vůbec zima a jsou úplně skvělý. Takhle vypadá vlastně pak rozbalený. Je to fakt rozdíl, je fakt velký a hrozně hezky zahřeje. Mají různý vlastně parametry do různých stupňů, já mám myslím pod 0 a Adam má kousek nad 0, takže si pak vyberete podle toho a podle té teploty. Já jsem volila kolem 0 s tím, že vlastně když bylo nejchladněji, tak jsem si ještě pod to brala vlastně tyhle spodní merino věci na spaní, ve kterých mi byla ve většině případech jako vedro mi bylo. Takže tyhle merino věci jsou super pro lidi, co trpí na zimu, tak vlastně vy si to vlastně můžete vzít, i když jdete pak do těch teahousů, tam je většinou strašná zima. Jo, takže, nebo zima. Někde se topí a někdy ne. Takže záleží, ale pak když pak jdete třeba se vyčistit zuby nebo na záchod, tak určitě doporučuji mít merino věci, ať už na trek, k tomu se ještě dostaneme, ale hlavně pak takhle na spaní. Většinou vám v tom bude asi teplo, záleží v jakém období půjdete, v prosinci už může být trochu chladněji, takže doporučuji určitě merino věci, tričko merino a spodní kalhoty na spaní. Pak co se týče ještě spánku, tak jsem měla tyhle teplý merino ponožky. Jsou fakt tlustý, teplý, takže ty jsou taky super. A pak v tom spacáku jsem je nemohla mít vůbec nikdy téměř, takže jsem každý večer pak slíkala, když jsem se zahřála ten spacák. Takže pro lidi, co jsou zimou hřiví, tak určitě tyhle věci na takovýto pohybování se po té chatě je fakt důležitý. Další věc jsou pantofle. A pantofle využijete vlastně jak na těch teahousech večer, takže tam vlastně můžete v nich chodit. A hlavně, co je super, že když pak když se chcete třeba osprchovat a ty sprchy nejsou mnohdy fakt jako hezký, tak vy vlastně v těch pantoflích se můžete v klidu osprchovat. Vlastně pak využijete i na to chození po těch teahousech, nemusíte chodit celou dobu v botech, takže ty boty must have další. Jo? My jsme na prvních trecích neměli a docela jsme litovali, protože jsme tam museli být bosýma nohama v těch sprchách a nebylo to moc příjemný, takže pantofle must have. No, další věc, kterou bych chtěla říct, jsou merino trička jako obecně. Já jsem měla na spaní merino set a tyhle trika my jsme měli upřímně jedno na nějakých 14 dní, protože jsme víc merino triček neměli. Měli jsme jako podklad, takže jsme si vždycky vzali merino triko a přesto jsme si vzali takovou jako lehčí buď to mikču, přesně tady tuto vlastně já tomu od Klumbé všechno, ale může to být i jiná značka. Je to vlastně takový tričko lehký, anebo taková lehká mikinka. Jo, je to s dlouhým rukávem, je to důležité kvůli tomu, abyste se nespálili. My jsme tam docela trpěli na vedro nahoře, ale stejně jsme nechodili do triček jako do krátkého rukávu, protože tam strašně pařilo sluníčko.
Takže nějaký takovýhle triko, kterým vy si dáte tohleto merino, do toho se jakoby potíte, to nesmrdí, 14 dní jsme nepotřebovali žádný tričko, čistý, byli jsme fakt jenom v tomhle. Ale doporučuji mít na trek 2 merino trika, jedno tohleto dlouhý a pak nějakou mikinu funkční, třeba tuhle. Zase já mám od Columbie, ale může to být jakákoliv jiná. Je to taková jako polobunda, ale může být klasická mikina. Takže když vám bude zima, tak vezmete mikču a pak na ty teahousey je pak dobrá takováhle, do který se jako zabalíte. Je vám teplo, takže do teahouseu jsem pak měla tuhletu na převlíknutí a ty čisté věci jsou fakt důležitý, protože celý den se potíte do špinavých věcí a pak si chcete vzít něco čistého a teplého a příjemného, takže my jsme měli pak tyhle mikče na převlíknutí. Další věc, co bych s váma chtěla sdílet, jsou kalhoty. A já jsem měla asi nejvíc jsem využila tyhle, zapomněla jsem se je tam vyprat, takže jsou trochu špinavý, ale je takový střední materiál, není tam úplně vyložený chlup, teplej, ale jsou jako silnější. Jo, takže ty využijete hlavně nahoře a já jsem to tam nevyužila, ale věřím, že když pak třeba pojedete v prosinci nebo někdy, tak je dobrý mít pod to ještě funkční legíny, který vy si dáte pod to, ať nemusíte tahat další, ještě teplejší kalhoty, které já jsem teda měla pro jistotu, protože jsem nevěděla, jak to bude. Ale pak jsem je třeba využila i v těch teahousech. Jo, takže tyhle ty kalhoty byly extrémně teplý, skoro jsem je nepoužívala, ale pak třeba když jsme seděli a nebylo někde topení nebo ten oheň nerozdělávali, tak to bylo docela příjemné. Takže třeba na převlíknutí nějaký teplejší kalhoty do těch teahousů jsou super. Jako na chození bych asi volila něco lehčího, s tím, že si dáte pod to ty funkční. Takže tyhle to je ke kalhotům. No a pak klasický legíny, který mám teď na sobě, tak ty jsem vlastně využila 70% treku. Těch teplejších, no tam někde dole, v nížinách jsem měla vlastně jenom ty legíny a nahoře už jsem pak využila ty teplejší. Takže tohle je vlastně ke kalhotům. No a pak můžete mít i tričko, nějaký funkčnější, ale to většinou vám je takový teplo, že vy vlastně můžete vrstvit. Horší jsou ty nohy. Já jsem třeba měla ještě kraťasy. Já jsem měla vlastně ještě tyhle kraťasy, který, když mi mrzl zadek v legínách, tak jsem si pod to šoupla ještě tyhle kraťásky. A bylo to úplně dostačující. Takže si myslím, že 2 kalhoty na trek, 1 legíny, 1 teplejší a 1 kalhoty na ten teahouse, nějaký teplý, který vás zahřejou, jsou úplně dostačující. Tak my jsme pak měli ještě takhle jedno funkční triko, a kdybychom třeba na nějaký kratší výlety, kde se tolik nespotíte, protože ty funkční materiály jsou fajn, ale víc smrděj, jo, prostě je to tak, takže si myslím, že za nás ty 2 trička merino úplně stačí a pak nemusíte mít žádný funkční. Tak, další věc samozřejmě ručník na otírání, když vylezete ze sprchy, a čepice, to je must have. Tý jsme vlastně i spali, když bylo chladno, tak jsme si dali čepici na hlavu a krásně to zahřeje. No a pak jsme měli tyhle bundy, já ji tady rozdělat nebudu, ale mám tady Adamovu. Takhle vlastně vypadá péřová bunda v balíčku a takhle vlastně pak vypadá, když se rozloží. Je to značka Columbia, my vám pak všechny odkazy hodíme na Hero a vlastně pod video, ať si můžete všechno prohlídnout. A jo, ta bunda je strašně vkladná, stejně jako ty spacáky, všechny ty péřové věci jsou super v tom, že vy je zmačkáte do malého balíčku, takže to je úplně skvělý. No, pak samozřejmě hůlky. My jsme měli tyhle ultralehký a pod 7 kg, vlastně stejně i ten batoh a spacák jsou pod 7 kg, obchod. Tam mají super věci, právě lehký, který vy využijete právě na trecích a jsou tam hrozně jako příjemný, poradějí vám, takže určitě doporučujeme zajít tam pro nějaký ultralehký vybavení. Takže hůlky to je must have, protože vy si vlastně ulevujete, no se to nezdá, ale s tím batohem je to fakt zátěž na kolena a celkově i třeba do kopce se vám líp půjde, takže to hodně ulevuje. Takže hůlky, no a pak jsme měli tu nepromokovou bundu, kterou jsme teda na Everestu nevyužili. Na Mardi Himal nám pršelo, takže tam jsme to využili určitě. Ale zase vidíte, jak je skladná. Ta bunda, to mám tady taky Adamovou. Normálně vypadá takhle a vy se zbalíte do takového malého balíčku.
takže to je taky úplně skvělý. Jinak ta bunda nepromokavá, jako mnohdy třeba nevyužijete, ale určitě je dobrý ty nepromokavý bundy mít sebou, ať prostě nezmoknete, protože pak je to hodně nepříjemný, že pak musíte ty věci sušit a takhle. Další věc, co je strašně důležitá, jsou boty. A my jsme měli normálně vysoké boty, kotníčkový, a někdo nám na Instagramu psal, že to prošel celý v sandálích, tak to prosím vás ne. Jako jasně můžete mít sandále, ale vždycky nějaký boty, nejlépe fakt kotníčkový mít sebou, abyste mohli případně se přezout, protože může se stát v Himalajích, že nedej bože napadne sníh, což je fakt nečekaný v Himalajích, že jo? Takže když napadne sníh nebo cokoliv, změní se počasí, začne pršet, tak nechcete být v sandálích, jo? Takže fakt kvalitní obuv, nejlépe fakt kotníčkovou, ať vlastně i předejdete nějakým rizikům úrazu. A ty kotníčkové boty my jsme je měli i v nižších vlastně, v těch nižších oblastech. A jako bylo teplé v nich, ale dalo se to úplně v pohodě přežít, jo. Takže v těch kotníčkových my jsme odchodili fakt celý treky. Teď jsme měli celou dobu jenom kotníčkové boty a pantofle na převlíknutí a bylo to úplně v pohodě. Takže... No a pak se dostáváme k dalším už drobnostem. A máme tady nesmeky, který my jsme koupili až tady v Katmandu. A jsou to takovýhle vlastně gumy s řetízkama, si dáte na boty a vlastně vám to pak neklouže po sněhu a ledu. Vlastně, když jsme šli na ten Everest a Basecamp, tak tam vlastně byly místa, kde byl třeba ledovec a tam bylo potřeba mít ty nesmeky. Bez toho bych se do těch treků tady moc nepouštěla, takže určitě pořídit buď to v Evropě, anebo pak tady můžete a stálo to pár korun, takže úplně v pohodě. Tak, a co se týče ještě tady zimních doplňků, tak já mám ještě nákrčník Teple 1. Ten jsem používala právě, když jsem třeba na spaní, anebo na nějaký přechody sedel. No a pak tady za nás takovej jako totální asi must have, nebo dá se to vyřešit i jinak. Ale vy si vlastně tady ten šátek nandáte na hlavu a můžete si tím zakrýt celý nos, tváře. Vás to ochrání před sluníčkem. Ono to sluníčko, když pak napadne sníh nahoře, tak je fakt strašně ostrý. A i třeba na zátylek, jo, aby vám nesvítilo sluníčko. Fakt jsme ten šátek využili, každý den jsme ho používali, takže to je takovej. Pokud někde seženete v Evropě s UV filtrem, tak určitě běžte do něj. My jsme to kupovali až tady, že jsme zjistili, že nic takového nemáme, takže určitě koukněte i na tohle. Tak a pak co se týče rukavic, tak já jsem hrozný zmrzlík, takže já potřebuji mít jedny tenký, který použiju, když třeba fouká jemně vítr. No a pak, když se zatáhne je škaredě, tak já už si přesto musím dávat ještě tyhle si teplý. Takže určitě záleží na tom, jak to máte, mě se špatně dokrvou ruce a prsty. Takže já potřebuji něco teplejšího, muži většinou třeba stačí jenom nějaký lehčí, takže rukavice taky totální must have, jinak umřete. No a pak se přesuneme ke spodnímu prádlu, což je velký téma. A já teda jsem měla asi 10 kalhotek, ono to nezabere tolik místa, ale Adam měl asi 7 trenek a vycházelo to nějaký jedny trenky na 2 dny plus minus. Stejně ty kalhotky, možná nějaký den jsem měla čistý každý den, ale jinak uvidíte. Jo, to spodní prádlo volte individuálně podle své potřeby, ale nám to takhle stačilo. No a co se týče ponožek, tak jsme měli každý 2 ponožky merino a nějaký ještě jiný, takovýhle normální ty fashion, ale ty jsme moc nepoužívali, normálně jsme si celou dobu vystačili s 2 ponožkama. Takže pokud pojedete do Himalají, tak vám stačí jen 2 ponožky na chození a 1 ponožky právě do spacáku. Jo, to je vlastně jediné, co budete potřebovat. Možná si můžete vzít takhle jedny, já nevím, když pak půjdete někam na procházku a nechcete chodit furt v těchto špinavých, tak si vzít třeba 1 normální nebo 3 eventuálně, ale fakt stačí jen 2 ponožky, 1 na spaní. Takže to máme ponožky. A pak, co se týče takhle dalších věcí, jako je technika, jo, ještě tady máme brýle, ty jsou neskutečně důležitý. To bych nechtěla přeskočit, protože brýle kvalitní jsou strašně důležitý. V horách strašně svítí sluníčko.
ještě se to odráží od toho sněhu. Takže ty brýle s UV faktorem kvalitní, ne žádný stemu, nejlépe sportovní takhle, který zakryjou větší část obličeje, jsou zase totální must have. My máme tyhle od Humivy, což je super sportovní značka, určitě koukněte, mají krásný design. A my jsme s nimi naprosto spokojení, už ji máme strašně dlouho a drží, i když nám spadly, několikrát jsme se na ně i sedli, fakt to jako přeže téměř cokoliv, takže my jsme s nimi extrémně spokojení, takže brýle sluneční, totální must have. No a pak co se týče techniky, tak my jsme si brali foťák, Insta360 a každý telefon samozřejmě, no a pak jsme měli powerbanku, to je důležitý. Na každého člověka jedna powerbanka by měla být podle mě, protože vy pak nahoře v těch horách platíte strašný peníze za to, že si potřebujete něco nabít. Třeba nějakých 200, no přes 200 korun za jednu powerbanku, což je zbytečný. Jo, takže powerbanka si myslím, že je takovej totální asi taky must have, co musíte mít na cesty jako všeobecně, ale v těch horách je to taky důležitý. Jinak pak je důležitý adaptér, protože v Nepálu mají každou zásuvku úplně jinou, takže vzít se sebou adaptér, ať máte jak nabíjet, když je tam možnost. Většinou možnost bývá, akorát třeba od těch 4000 metrů vejš už to bývá placený. Tak a další věc, co tady mám, tak je oximetr. A ten vám vlastně měří saturaci kyslíku v krvi. Funguje to tak, že si to dáte na prst, zmáčknete tlačítko a oximetr, no ten měřič začne měřit váš tep a zároveň měří i tu saturaci krve. No, teď mám nějakých 97 a v horách to bývá, když jste pak kolem těch 5000, tak to bývá nejlépe kolem 80. Když to pak klesne pod 80, je už potřeba si dávat pozor a určitě je dobrý teda, když už jsme u toho, tak jo, tohle se dá vždycky mít a kontrolovat si to, jo, ať nejdete nikam vejš a pak vám není špatně. No a když zjistíte, že to máte málo, tak pak doporučujeme vzít si sebou léky proti výškové nemoci. A od nějakých těch 4000 metrů se může dávat preventivně půl tabletky a já jsem vlastně si dávala jednu ráno, jednu večer a pak, když už jsem byla víc zvyklá, vlastně na tom 3. tracku, tak už jsem si dávala od 4000 třeba půlku tabletky vlastně jenom jednou denně, jo, jenom na takovou, protože mě bývá dost často z té výšky špatně a to uvidíte i vy, jak na to budete reagovat. Není potřeba to vždycky do sebe dávat, ale vždycky je dobrý zkontrolovat oximetr, zjistit, jaký máte hodnoty a podle toho si dát buď to preventivně, anebo když už se následky výškové nemoci dostaví, jako závratě, že vám je špatně, zvracíte, tak už se pak dává jedna tabletka na léčbu. Jo, takže není to nic špatného, googlili jsme si to, zjistili jsme, že to je úplně v pohodě. Ty léky se jmenují Zolamide, takhle jo, seženete to v jakýkoliv lékárně, tady buď to v Katmandu nebo v Pokaře, a úplně v pohodě. Jo, takže stačí říct, že chcete tohle a stojí to asi 15 korun, jo, takže vám to prodají. Bez toho nikam nelezte. Je lepší to mít, ať pak nemusíte se stupovat dolů, protože to je hodně nepříjemné, když pak musíte kvůli vejškovce opustit trek. No, co se týče dalších léků, tak my jsme měli klasicky Kinedril, protože když pak jedete těma autobusama, tak je to fakt občas jako náročný na žaludek. Takže my jsme měli Kinedril, já jsem ho už jednou lupla na jedné jízdě, protože to bylo fakt zajímavý. Takže Kinedril, ať vám není blbě. A pak máme preventivně, to máme do jakýchkoliv zemí. Ercefuril, to je vlastně lék, který podporuje nebo pomáhá vlastně, když vám je špatně od žaludku, tak nějaký střevní potíže, tak je to vlastně takový jak kdyby antibiotikum, ale použila bych ho až v krajních případech. Na takovou tu prevenci máme normální probiotika, anebo tokož vlastně. Jo, to si můžete dávat preventivně, ale tohle už je jak kdyby taková léčba, když vám už je fakt blbě. Ale určitě je dobrý to mít, protože jsme slyšeli od spoustu lidí, že se jim udělalo špatně v horách a asi tam nechcete prozvracet a
celou dobu. Jo, tohle jsou pak ty probiotika, ty jsme tam užívali. Pak je samozřejmě důležitý mít sebou asi i Paralen bych doporučila. My jsme měli teda na jednom treku jenom Ibalgin, ale stačilo to, snížilo to vlastně tu teplotu, když jsme byli nemocní, ale ono proti tomu kašli, nějaký strepsilsy, to tam seženete většinou na treku, ale vždycky je dobrý i ty strepsilsy mít. Strepsilsy, Paralen, Ibalgin, to jsou takový ty základy, pak nějaký náplasti a to si myslím, že s tím asi vystačíte. Jak tady mám ještě nějaký antibiotika, jsou nějaký univerzální, když pak máte vyloženě nějaký zápal plic nebo něco, tak to můžete taky použít, ale to bych fakt použila maximálně v nějakých úplně totálně krajních případech. Tak, no a ještě co se týče vody, takže jsem měli ten filtr, který je fakt skvělý. On teda není, tohle se nás trochu štve, protože tím trochu protéká voda, takže možná zkusit nějaký jiný vlastně typ, který nebude mít tady to protýkání. Oni to píšou, že to může protýkat, my jsme se toho nevšimli a proteklo nám to do batohu, takže nám to neudělalo úplně radost a zničilo nám to tak trochu notebook. Ale jinak, co se týče té praktičnosti jako obecně, tak je to super, protože vy vlastně jenom díky tady tomu, jenom díky tady této věci ušetříte za prvý spoustu peněz a za druhý ušetříte životní prostředí. Takže vy vlastně si tady tu věc napojíte právě na tady tu hadičku a my vlastně tady tu máme ještě tuhle nádobu na vodu. Jmenuje se to Platypus a je to vlastně tak, že si to dáte do batohu a nemusíte to mít na jedné straně, že se to hezky jako rozloží ta váha, takže my to máme takhle vepředu a ta váha té vody se rozloží krásně do celého vlastně prostoru toho batohu, že to nemá třeba na jedné straně, což pak může způsobovat disbalance, takže určitě doporučujeme mít tady tu nádobu na vodu, která je fakt super. A zároveň je hezky takhle jako, když potřebujete někde natočit vodu, tak ji hezky zmáčknete a nemusíte řešit, že si nějak nevejdete nebo něco. Jo, je to fakt super. Takže takhle, to je k vodě. Jo, jinak ta voda třeba nahoře stojí 500, kolik to je? 75 korun. 75 korun tam stojí nahoře 1 lahev vody. Jo, takže to vám ušetří fakt spoustu peněz. I do toho Nepálu si myslím, že se to vyplatí extrémně, protože máte 75 korun za 1 litr vody, nebo 1,5 litru, potřebujete 2, někdy 3 lahve vody, takže těch 75 korun, to se za chvilku nasčítá, protože ten filtr stál asi 1500, takže to vám ušetří spoustu peněz. Tak a pak tady máme ten mini batůžek zase pod 7 kg. A vy do ní vlastně dáte nějaký základní věci, jako je mikina, přesně nějaký pití, když jdete na nějaký malý výlet, protože vy vlastně nechcete tahat vyndavat celý ten batoh, takže vy vlastně, když pak jdete na nějaký aklimatizační výlet, tak si vezmete jenom ten batůžek a se základníma věcma a je to fakt strašná úleva, když nemusíte aspoň jeden den tahat ten velký batoh, takže nějaký malý batoh a určitě doporučujeme. Nějak ten je i voděodolný, že vy ho takhle zaděláte a takhle ho zase si cvaknete nahoře a nedostane se ten vzduch vůbec ven, takže ani voda dovnitř, je to fakt voděodolný, takže super. Blbý je, když vám tam vytečete a ten filtr, to je jako blbý, ta voda z toho filtru, jo. To je jako, to není dobrá kombinace, ale to jako zas na jindy. No a co se týče ještě kosmetiky, ráda bych takhle probrala, co jsem si brala já za kosmetiku. A chlapi tohle většinou asi nebudou řešit, ale ženy si myslím, že to ocení. A já jsem si teda brala v první řadě ubrousky. A ať už na normální ubrousky, anebo na intimní hygienu. Protože jsou situace, kdy se prostě neopláchnete a ty intimní ubrousky jsou za mě must have, protože se nechcete otírat těma klasickýma. Tak, to jsou ubrousky a já vlastně jsem kosmetička a tu kosmetiku hodně řeším, ale co se týče treku, tak jsem to hodně omezila. Já jsem si vlastně brala jenom ten krém, je to Radio R1 se to jmenuje, je to od Atoku a když jste chtějí, můžu vám to sehnat přes moji mamču, ona s tím pracuje
a je to vlastně regenerační krém, který působí, když se třeba spálíte, tak strašně rychle, vám to zregeneruje kůži, je to fakt úplně skvělý. Já to na pleť běžně nepoužívám, ale když se spálím, nebo když potřebuji nějaký univerzální fakt krém, který přesně bude na spáleniny, na obličej, mojí pleť ta nezatěžuje, on je možná trochu výživnější, takže na aknotickou pleť ne, ale jinak pokud máte suší pleť bez problémů, tak tohle je jeden univerzální krém, který doporučuji, ať už se spálíte nebo potřebujete hydratovat pleť, regenerovat, tak tohle je ten Radio R1. No pak samozřejmě největší must have SPF-ko. My jsme už pak patlali 2 SPF na sebe a několik vrstev prostě šátek, jak jsme byli zoufalí, že prostě jsme měli furt spálenou pleť. Takže kvalitní SPF, nejlépe SPF 50. Tohle je značka zase, se kterou pracuji já v salonu, je to DP Dermaceuticals Barrier Body Butter SPF 50. Je to krém, po kterém jsem se nikdy nespálila. Samozřejmě tady v Himalajích je to trochu náročnější, ale jinak je to strašně skvělý SPF krém. Takže tohle jsou 2 produkty, které jsem jenom používala, kosmetický. No a pak jsem si omývala pleť buď to ubrouskama intimníma, anebo prostě klasickým sprchovým gelem, jo. Takže ta skincare úplně, pokud máte akné nebo něco, tak určitě doporučuji nějakou specifičtější péči, ale já jsem si takhle na pár dní vystačila úplně v pohodě. Pak jsem měla jenom deodorant, to je klasika, zrcátko s hřebenem, co nejúspornější, abych vlastně nezabírala co nejvíc místa tím, takže tohle je úplně ideální kombinace. Já jsem měla ještě zrcátko, protože jsem si nadávala každý ráno čočky, tak ať vidím. No a takhle je vlastně ještě dezinfekce na ruce, ať už to je třeba po záchodu, protože někdy tam ani nebyla jako tekoucí voda, tak buď to jsme si kápli takhle dezinfekci, já jsem to použila, když jsem si pak nadávala čočky, takže dezinfekce ta se taky hodí mnohdy, když pak chcete jíst nebo to, a malou voňavku, tam je nějaký vzoreček. No a pak co je super, tak je možnost tady v Nepálu si kupovat ty mini pytlíčky. A já jsem to vlastně koupila si na vlasy, takovýhle šampon. Je teda jenom na tmavý vlasy, na světlý jsem neviděla. Ale určitě si ženete i v Praze třeba nějaký, já nevím, vzorečky od kadeřnice, nebo někdo vám určitě dá. Tak stačí vlastně jeden pytlíček na jedno umytí a vlastně jsem tam měla na tom dlouhém treku asi 2x nebo 3x vlasy. Takže to úplně stačí mít takhle ty malý pytlíčky. Tak samozřejmě, když není možnost si umýt vlasy, tak suchý šampon, který já jsem tam nepoužívala, že buď to jsem si vlastně umyla, anebo jsem měla kšiltovku a prostě jsem si ty mastné vlasy schovala pod kšiltovku. Takže kšiltovka je další věc, kterou jsem asi zapomněla, ale to je vlastně jediná věc navíc. Kšiltovku jsem zapomněla, takže kšiltovku a pokrývka hlavy je další důležitá věc. Bez toho určitě na trek nechoďte. Jak vám bude špatně, když bude svítit sluníčko a spálíte se. No, pak samozřejmě kartáček a nějaká mini pasta, všechno se snažte mít v mini baleních a ať nezabíráte moc místa, ať vás nebolí záda, protože prostě nechcete tahat velký šampon nebo něco, jo. Takže to jsou základní věci, gumička. Jo, a co je důležitý, ještě ty špunty do uší, protože na těch teahousech dost často lidi třeba stávají někdy ve 3 ráno, vy máte třeba jiný program a stáváte třeba, my jsme stáli třeba v 9 ráno, 8-9, takže ty lidi vás třeba ve 3 ráno začnou budit. Takže ty špunty do uší jsou další asi must have tohohle treku, nebo všech treků, protože nechcete být prostě rušení, když jste unavený, takže tak. Takže co se týče kosmetiky a tady těchto věcí, tak to jsem shrnula všechno. A poslední věc bych vám ráda řekla, nebo 2 poslední věci, jsou peníze. Určitě mějte na treku dostatek peněz. V některých větších městech, třeba na Namche Bazaar, tam si můžete vybrat peníze. Ale je to vždycky třeba někde na začátku treku, určitě si nevyberete peníze někde v 5000 metrech, jo, to určitě ne. Takže dostatek peněz, dostatek hotovosti. Někde se dá platit kartou, někde ne, takže určitě s tím počítat, ať máte dostatek, protože ono ty nepálský rupie, to máte takovýhle balík, ale strašně rychle to ubývá, takže vy si skoro nevšimnete a zjistíte, že najednou máte třeba jenom 2000 korun, jo. Takže určitě na tohle pozor. No a poslední věc, vzhledem k tomu, že my jsme měli tyhle batohy, kde máte jenom jednu velkou kapsu,
tak jsme potřebovali organizéry. Takže my jsme si vlastně všechny ty věci dávali do těch menších organizérů, kde jsme pak věděli, že máme trička, kalhoty a všechno bylo takový přehlednější, než když byste měli celou takhle hromadu v jednom báglu, v jednom pytli, tak to není vůbec příjemný. Takže určitě ty organizéry vám hodně usnadnějí pak hledání věcí. No takže to by takhle bylo tak nějak k našemu balení dohor všechno. Já si myslím, že se takhle dá zabalit hodně minimalisticky a vy nepotřebujete fakt nic jako sebou, žádný make-up, řasenky, to vůbec ne, prosím vás, tam není ani pomyšlení na to, že byste si chtěli udělat řasenku nebo na to, že to pak smejvat, jo. Takže tyhle ty věci úplně vynechat. Trička, mi věřte, že to merino my jsme měli jedno na 14 dní, nebo na 15 dokonce, možná navíc. A bylo to úplně v pohodě. Nebo že jako nesmrdilo to vůbec. Ty ponožky jsou trošku horší, tam doporučuji třeba 2, někdo možná 3, ale jinak to triko je úplně v pohodě. Merino věci jsou základ, béřové věci na zahřátí jsou taky základ. Ten spacák je extrémně teplej, bunda je extrémně teplá, takže to jsou fakt věci, které oceníte. Brejle must have, SPF must have. Takže takhle za mě asi všechno. A mějte se krásně, určitě koukněte na další naše videa, ať už na YouTube nebo na Hero. Na Hero pak všechno rozepíšeme, všechny ty věci kompletně, ať máte celý seznam věcí. No a tohle je za nás, nebo za mě teda dneska, tak jak všechno. Tak se mějte krásně, kdybyste měli jakýkoliv dotazy, klidně nám napište a my se budeme snažit odpovědět. Tak se mějte krásně. Ahoj!